bývalý ministr životního prostředí Martin Bursík radí vládě, aby se mnohem aktivněji angažovala v transformaci české energetiky, která je stále příliš závislá na fosilních zdrojích. Oproti okolním státům máme podle Bursíka obrovský nedostatek větrné energie a také fotovoltaiky. Existuje mýtus, že u nás nefouká. Nefouká ale jen v našich myslích, říká Bursík s tím, že se nyní vyplňuje to, co říkal před 15 lety. Tehdy na mě ale koukali jako na blázna, vzpomíná prezident Evropské federace obnovitelných zdrojů.